nasadit čepice, krk omotat šálou a připravit se, že nám zmrzne nos. Klasická znamení, že mrazivá zima už je tu. Jednou z těch nejpříjemnějších součástí zimního času jsou bezesporu vánoční jarmarky. Jeden takový vyrostl před Velkopavlovickým gymnáziem, kde se v onen adventní pátek mísila vůně sladkých koláčů a svařeného vína. Jarmark připravili sami studenti a protože vánoční čas je vskutku kouzelný a plný dobrých skutků, nezapomněli výtěžek darovat na dobročinné účely. Nacházíme se vlastně ve Velkých Pavlovicích na v podstatě i s tradičním vánočním jarmarku, který se koná každý rok před Vánoci. A vlastně stejně jako každý rok je i zaměřen na podporu dobré věci. Každý rok je to samozřejmě něco jiného. Minulé se vlastně podporovala jako organizace, nebyl to přímo jeden jediný člověk, byla to myslím, že organizace Krtek, pokud se nemýlím. A letos vlastně, jelikož se to koná tady v Pavlovicích, jsme v Pavlovicích, tak jsme vybrali i vlastně rodilého Pavlovčáka, kterému bychom mohli pomoct. Letos jde výtěžek na Garika Válka, což je chlapec, který trpí mozkovou obrnou. Ano, ano. A jeho maminka vlastně sbírá peníze od kohokoliv, aby mu pomohla. To zboží, které je tady na těch stánkách, si děti připraví sami, nebo jak to funguje? No tak já si myslím, že většinou jako si ho připravují sami a o tom to vlastně i je, vložit to jako své úsilí do toho. A ovšem můžeme tady i najít některé jako koupené věci, ale vychází to z toho, že všichni ti žáci se snaží jakoby do toho vložit to své úsilí a aby vlastně pomohli té dobré věci nakonec. Na jarmarku nabízejí studenti většinou své vlastní výrobky, přičemž výtěžek je vždy věnován na dobročinné účely. Letošní rok studenti podpořili Garika Válku z Velkých Pavlovic částkou 21 358 korun. Peníze poputují na jeho léčbu dětské mozkové obrny. Myslím, že to je skvělé, že můžou malí děcka tady si zažít vlastně to, že si něco vyrobí a dostanou za to nějaké peníze, no, že můžou sami vymyslet, co můžou udělat. My zhaňme prostředky na zaplacení lázeňské péče v Klimkovicích. Je to program, který se jmenuje Klimterapie a není hrazen plně zdravotními pojišťovnami. Část půlku uhradí pojišťovna a zbývajících 50 tisíc si hradí sami rodiče a je to v podstatě jediná věc, která může dětem s dětskou mozkovou obrnou pomoct posunout se dál. Jejich vývoj. Letos již po třetí nabídli jarmark na kruháči vlastní výrobky studentů. Slané i sladké dorty, bižuterii nebo vitamínové kameny. Nabídka byla opravdu pestrá a nejeden návštěvník tak zde doplnil inspiraci na vánoční dárky. Tak já prodávám náušnice, které vyrábila moje sestra. A jsou to náušnice z jablonických korálků a vlastně šije je sama, ona doma. A jak potom bude fungovat ten výtěžek, půjde pro Garika? Ano, ten půjde. My si jenom odečteme náklady a potom vlastně všechno půjde na něho. Máme mafiny s různými druhy, s kaká nebo bez kaká, s kokosem, s ořechy, perníkem nebo se skořicí. Potom naše spolužačka tady má mafiny s vlaškými ořechy, vločkami, medem. A tady Michal má tady s vlastně čokoládovou polevou a s čokoládou jakoby uvnitř. Holky, co tady dneska prodáváte? Jo. No, tak všechno možný. No, tak tady andělíčky, potom levandulový polštářek, tady džemy a svíčku a to je čokoláda, mídlo, potom vanilkové rohlíčky, nějakýho plišáčka a tady toho sloníka. My nabízíme slané šneky, slaný štrůdl a 3 druhy cheesecakeu. Všechno jsi připravila sama? No, 2 dorty jsem dělala já, pak jeden nám dělala paní učitelka, šneky dělala jedna naše spolužačka a štrudl jsme dělali my. A jak to bude fungovat, celý výtěžek půjde pro Garika? No, škola nám jako uhradí to, co jsme vlastně použili na tady to upečení, takže aby jsme nebyli na tom tratní a potom ten výtěžek se dá na Garika. Vánoční jarmark připravuje studentský parlament, který funguje při gymnáziu. Posláním jarmarku je pomoci někomu blízkému z okolí. Vánoční jarmark, který připravují studenti, je v podstatě akci studentského parlamentu, který se na něho chystá v podstatě v průběhu celého roku. Rozdělí se jednotlivé třídy, které si v podstatě rozdělí úkoly, ty možnosti, které mají, podílejí se na tom zejména děti z jednotlivých tříd, které připravují výrobky, je to většinou z vlastní produkce, to, co v podstatě jim pomohou rodiče,
a tím pádem ty výrobky tady prezentuji. Vždycky ta akce je směřovaná k pomoci někomu jinému, někomu blízkému z okolí a ten výtěžek v podstatě mu pomůže třeba na některé léčebné výlohy, to znamená pomoc někomu blízkému v okolí. To je smyslem v podstatě vánočního jarmarku.